Tak běž si hrát s ním. Užijte a ven. Jo, může. Běž. Potom rohlíky. Je, ať ti nekousne. Rohlíky Ani. Rohlík ne. Umí ho Ani, nebo ti ho sežere. To prdele jste četli. Jdete. Vy jste. Ano, to je rohlík, dobře. Nemám nic, nemám. Už. Tak jdeme, pojď Ani. Rozehnala stádo. Dáš jim rohlíček? Chceš ten rohlíček zbytek? Já? Hlídej si ho. Hlídej si ho.